Cikán, žid a skin rybaří chytnou za tu rybku a ta povídá: když mě pustíte, splním každému jedno přání. Taky pustěj. A cikán říká: ať umře žid. A žid: no tak ať umře cikán. A skin: tak já už snad jenom kávičku. Přijde cikán na policii a říká: pan komisar, pan velkomožný, okradli mě před kinem. A co vám ukradli? 30 peněženek. Přijde retardovaná holčička za maminkou a říkají: maminko, dnes mě v tramvaji oslovil muž. Maminka na to: je, to je pěkné, a co hezkého ti řekl? Uhni, pičo. Ježiši. Ptá se malej cikán otce: ty tato, co to je ta práce? Otec na to: to je když bílej maká a my z toho máme peníze. Ty tato, a nesere to ty bílý? No sere, ale to už je rasismus. Pravda. Mladá pohledná matka kojí ve vlaku dítě, to ale nechce pít. Tak ona říká: jestli nebudeš pít, tak ten prs nabídnu tady pánovi. Senka se několikrát opakuje, až pán vypění: ať se to dítě už sakra rozhodne, já jsem přijel pět stanic. Na silnici po autonehodě leží cikán a běloch. Přijede sanitka a okamžitě spěchá k tomu bílýmu. Cikán začne hulákat: to je rasismus tohleto. Saniták se na něj jenom tak otočí a říká: jakou má ta sanitka barvu? Bílou. Takže ty si počkej na tu svoji. Paní porodí miminko, doktor ho vezme a třískne ho hlavou o zeď. Ta paní: ježiši, pane bože, co to děláte? A doktor se jen tak posměje: já si dělám srandu, ono už bylo stejně mrtvý. Moc černý? Vrátí se Dežo ze školy a chlubí se mamince: mami, dnes jsme se učili počítat do 3 a já uměl do 4. Je to tím, že jsem cikán? A maminka: ne, to je tím, že jsi inteligentní. Druhý den zase přijde Dežo ze školy a chlubí se mamince: mami, dnes jsme se učili první písmenka ABCD. ABC. Já uměl i D a E. Je to tím, že jsem cikán? Maminka: ne, to je tím, že jsi inteligentní. Třetí den se to opakuje znova: mami, dnes u nás ve škole byl pan doktor. Všichni ho měli takovýho malýho, my jsme se museli slíhnout, a já ho měl takovýho velkýho. To je tím, že jsem inteligentní? Maminka: ne, to je tím, že ti je 19. Tvoje máma je tak tlustá, že když ji někdo zabije, tak má killing spree. Na dálnici je zácpa, šílená fronta aut, řidiči vylejzají a ptají se, co se děje. Zepředu jde jeden chlapek a říká: silnice zatarasila skupina cikánů, kteří vyhrožují, že když nedostanou 20 tisíc, tak se zapálej. Tak dělám sbírku. A ostatní se ptají: a kolik už jste vybral? 30 litrů benzínu a 16 litrů nafty. Víte, co má cikán bílýho? Poslouchat. Jdou dvě ženy s kočárkem a najednou jedna zakopne, pustí kočárek. Ten jede z kopce dolů až na silnici a tam ho srazí auto. Dítě je na místě mrtvý. Ta druhá se na ní tak podívá a říká: to nasere, co? What the fuck? Děkuju vám, že jste se koukli na tohleto video, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak můžete dát like nebo třeba odběr. A chci jenom zmínit, že nejsem rasista. Aspoň ne takový jako většina České republiky. Vaše oblíbený vtipy mi napište do komentářů, koukněte se na moji facebookovou stránku, kde si myslím, že není tolik lidí, takže se tam klidně přidejte, je tam docela funky. To zní blbě, ale budiš. Ten prst už bych mohl dát dolů. Tak. Jinak, objevil jsem jednu čupr hru, takže ten je hnedka nahoře v popisku videa, tak si tam regněte a zapaříme. A mějte se hezky, čau.